boraxové spiknutí. Jak se léčba artritidy zastavila? Walter Lest. Možná si nebudete umět představit, že borax, tento pokorný insekticid, prací prostředek, jednoduchá chemikálie má potenciál zničit náš ekonomický systém. Nemusíte se však obávat, nebezpečí bylo rozpoznáno a již byly podniknuty nezbytné kroky k vyloučení této situace. Začnu se základy, pochopíte, co mám na mysli v pozdější části tohoto příběhu. Borax je přirozeně se vyskytující minerál běžně těžený z vyschlých solných jezer. Hlavní ložiska jsou v Kalifornii a Turecku. Chemické názvy jsou tetraboritan sodný dekahydrát, disodný tetraboritan dekahydrát, nebo jednoduše boritan sodný. To znamená, že obsahuje 4 atomy boru, jejichž centrální znak je kombinován se 2 atomy sodíku a 10 molekulami, nebo někdy méně, krystalické vody. Dekahydrát znamená 10 molekul vody, pentahydrát 5 a anhydrát nebo bezvodný borax znamená žádnou krystalizační vodu. Chemicky to je totéž. Borax se běžně prodává jako technický s minimální čistotou 99 až 99,5%. Potenciální nečistoty se skládají ze sodíku, draslíku, vápníku, chloridu, hydrogenuhličitonu, uhličitonu, síranu a fosfátu, ale nejsou toxické a neobsahují těžké kovy. Borax je sodná sůl, nebo slabá kyselina boritá. Protože sodík je silněji alkalický, je roztok boraxu silněji alkalický s pH mezi 9 a 10. Při požití reaguje s kyselinou chlorovodíkovou v žaludku, za vzniku kyseliny borité a chloridu sodného. Obsah boru v boraxu je 11,3%, zatímco u kyseliny borité je 17,5% nebo o 50% a vyšší. Požívané sloučeniny boru se rychle a téměř úplně vylučují močí. Dříve byla kyselina boritá široce používána jako konzervační látka v potravinách, ale jen nyní je pro tento účel ve většině zemích zakázána a je také zakázána z veřejného prodeje v Austrálii. Podle konvenční medicíny není známo, zda je bor zásadní pro lidi, ale výzkum ukazuje, že to potřebujeme. Diety s poměrně velkým množstvím ovoce a zeleniny poskytují denně 2 až 5 mg boru, ale záleží také na oblasti, kde se potravina pěstovala a jak byla pěstována. Ve skutečnosti je průměrný příjem ve vyspělých zemích 1 až 2 mg boru denně. Chemická hnojiva brání vychytávání boru z půdy. Organické jablko pěstované v dobré půdě může mít 20 mg boru, ale pokud se pěstuje s hnojivem, může mít pouze 1 mg boru. Hnojiva kombinovaná se špatnou stravou výrazně snížily náš příjem boru ve srovnání před 50 nebo 100 lety. Dále, nezdravé metody vaření výrazně snižují dostupnost boru z jídla. Voda na vaření zeleniny, která obsahuje většinu minerálů, je vylévána během domácího vaření nebo při komerčním zpracování. Kyselina fitová v pečených výrobcích, obiloviny a vařené luštěniny mohou výrazně snížit množství, zatímco citlivost na lepek a nadměrný růst kandidy inhibují absorpci minerálů. To vše dělá zdravotní problémy kvůli nedostatku boru dnes velmi často. Účinky boru na zdraví. Vzhledem k obsahu boru, borax a kyselina boritá mají v podstatě stejné zdravotní účinky, mají dobré antiseptické, protiplísňové a antivirové vlastnosti, ale pouze mírné antibakteriální účinky. U rostlin i zvířat je bor nezbytný pro integritu a fungování buněčných stěn a přenosu signálů přes membrány. Bor je distribuován po celém těle s nejvyšší koncentrací v příštítných tělískách, následují kosti a zubní sklovina. Je nezbytný pro zdravou funkci kostí a kloubů, kde reguluje absorpci a metabolismus vápníku, hořčíku a fosforu prostřednictvím svého vlivu na příštítné tělísko. Nedostatek boru způsobuje, že parathyroidy se stávají příliš aktivní, uvolňují příliš mnoho parathormonů, což zvyšuje hladinu vápníku v krvi tím, že uvolňuje vápník z kostí a zubů. To vede k osteoaróze a dalším formám artritidy, osteoporózy a zubnímu kazu. S postupujícím věkem vysoké hladiny vápníku v krvi kalcifikují v měkkých tkáních, což způsobuje svalové kontrakce a tuhlost. Kalcifikace endokrinních žláz, zejména epifýzy a vaječníků, arterioskleróza, ledvinové kameny a kalcifikaci ledvin, která nakonec vede k selhání ledvin. Nedostatek boru v kombinaci s nedostatkem hořčíku je obzvláště škodlivý pro kosti a zuby. Bor ovlivňuje metabolismus steroidních hormonů a to zejména pohlavních hormonů. Zvyšuje nízké hladiny testosteronu u mužů a hladiny estrogenu u menopauzálních žen. Má také úlohu při přeměně vitamínu D na jeho aktivní formu, čímž zvyšuje příjem vápníku a je ukládán do kosti a zubů spíše, než do měkkých tkání.
Také byly zaznamenány další příznivé účinky, jako je zlepšení srdečních problémů, zraku, psoriázy, rovnováhy, paměti a poznávání. Německý výzkumník rakoviny doktorů Paul Gerhard Zeger ukázal, že rakovina obvykle začíná poškozováním buněčných membrán. Vzhledem k tomu, že bor je nezbytný pro funkci buněčných membrán, je více než jasná souvislost. Sloučeniny boru mají protinádorové vlastnosti a jsou silnými, antiosteoporotickými, protizánětlivými, hypolipemickými, antikoagulačními a antineoplastickými činidly. Tento přehled ukazuje široký vliv boru na naše zdraví. V následujícím textu chci popsat některé z těchto zdravotních účinků podrobněji. Léčba artritidy Rex Newnham. V 60. letech Rex Newnham, doktor, dostal artritidu. V té době byl vědcem půdy a rostlin v Perthu v západní Austrálii. Konvenční léky nepomohly. Vzhledem k tomu, že bor pomáhá metabolizovat vápníku v rostlinách, rozhodl se to zkusit. Začal užívat 30 mg boraxu denně a za 3 týdny zmizely všechny bolesti, otoky a stuhlost. Řekl autorům veřejného zdraví a lékařským školám o svém objevu, ale neměli o něj zájem. Nicméně, někteří lidé s artritidou byli potěšeni, když se zlepšil jejich stav. Jiní se obávali štítků o jedu a schopnosti zabít šváby a mravence. Nakonec vyráběl tablety vyrobené s bezpečným a účinným množstvím boraxu. Během 5 let a pouze osobně prodal 10 000 lahví. Už nedokázal mlčet a požádal farmaceutickou společnost, aby jeho tablety dostali na trh. To byla velká chyba. Řekli mu, že by to nahradilo dražší léky a snížilo jejich zisky. Udělali to, že vyslali zástupce do vládních zdravotních výborů a dohodli se, že v roce 1981 Austrálie zavede nařízení, která označují bor a jeho sloučeniny za jedovaté v jakékoliv koncentraci. Newnhamovi uložili pokutu $1000 za prodej jedu a to úspěšně znemožnilo jeho léčbu artritidy v Austrálii. Následně publikoval několik vědeckých prací o boraxu a artritidě. Jedna byla dvojitě slepá studie v polovině 80. let v Royal Melbourne nemocnici, která ukázala, že 70% těch, kteří dokončili studii, se výrazně zlepšilo. Pouze o 12% se zlepšilo u placeba. Nebyly zaznamenány žádné negativní vedlejší účinky, ale někteří uváděli, že jejich onemocnění srdce se také zlepšilo a došlo k lepšímu zdraví a zmenšení únavy. Většina jeho pozdějšího výzkumu byla věnována vztahu mezi úrovněmi půdního boru a artritidou. Zjistil například, že tradiční ostrovy s cukrovou třtinou mají v důsledku dlouhodobého těžkého používání hnojiv velmi nízkou úroveň boru v půdě. Jamaika má nejnižší úroveň a míra artritidy je asi 70%. Poznamenal, že dokonce i většina psů jí trpí. Dále je Mauritius s velmi nízkou úrovní boru a 50% výskytu artritidy. Denní příjem boru v těchto zemích je nižší než 1 mg za den. Zajímavé srovnání je mezi Indiany a domorodými Filiany. Indiáni mají odhadovanou míru artritidy asi 40% a jedí hodně rýže pěstované z hnojivy, zatímco domorodí Filianci s odhadovanou mírou artritidy 10% konzumují hlavně škrobovou kořenovou zeleninu, která se pěstuje izolovaně bez hnojiv. USA, Anglie, Austrálie a Nový Zéland obecně mají průměrné množství boru v půdě s odhadovaným příjmem od 1 do 2 mg a výskyt artritidy kolem 20%. Ale Carnarvon v západní Austrálii má vysoké hladiny boru v půdě a ve vodě a míra artritidy je pouze 1%. To je podobné, jako v místě Ngavha Springs na Novém Zélandu s velmi vysokým obsahem boru v lázeňské vodě, která je léčebná pro artritidu. Ve skutečnosti všechny lázně, údajně léčící artridu, mají velmi vysoké hladiny boru. Kostní analýza ukázala, že artritické klouby oproti okolním kloubům měly pouze polovinu obsahu boru. Stejně tak synoviální tekutina, která maže klouby a poskytuje živiny chrupavce, je bor deficientní v artritických kloubech. Po doplnění boru byly kosti mnohem tvrdší než normální. Zlomeniny kosti se u člověka i zvířete uzdraví asi za polovinu normálního času. Koně a psy se zlomenými nohami, nebo dokonce se zlomenou pánví, se plně uzdravili. Borax je účinný také u jiných forem artritidy, jako je revmatoidní artritida, juvenilní artritida a lupus, systémový lupus erythematosus. Například doktora Newnham viděl malou holčičku ve věku 9 měsíců s juvenilní artritidou. Dokázal ji vyléčit za 2 týdny. Napsal, že obyčejně se lidi mohou zbavit bolesti, otoku a stuhlosti asi za 1 až 3 měsíce. Tak mohou snížit léčbu z 3 na 1 tabletu boru denně, jako udržovací dávku, aby se vyhnuli případné budoucí artritidě.
Také uvedl, že u pacientů s revmatoidní artritidou se často vyskytuje Herxheimerova reakce a že je to vždy dobré prognostické znamení. Musí se vytrvat a za dalších 2 nebo 3 týdny budou bolest, otoky a stuhlost ztraceny. Toto prohlášení jsem shledal nejen zajímavé, ale i překvapivé. Herxheimerova reakce je dočasné zhoršení příznaků onemocnění se zvýšenou bolestí. To je obvykle kvůli toxinům uvolňovaným, mrtvé kandidě a mycoplasmě. To je velmi časté při antimikrobiální terapii a borax je rozhodně výjimečně dobrý a silný fungicid. Překvapuje mě však to, že tento fungicidní účinek může být již přítomen v této poměrně nízké dávce, 75 až 90 mg boraxu. Stejně překvapivé bylo i zjištění, že až u 30% pacientů s osteoartritidou se objevila Herx reakce, což naznačuje, že hranice mezi osteoartritidou a revmatoidní artritidou jsou spíše matoucí. Domnívám se, že v dlouhodobých a zvláště rezistentních případech je vhodné používat navíc další antimikrobiální látky. Osteoporóza a sexuální hormony. Nedostatek boru způsobuje velké ztráty vápníku a hořčíku močí. Doplněk boraxu sníží denní ztrátu vápníku o téměř 50%. Protože tento vápník pochází převážně z kosti a zubů čárka, proto nedostatek boru může být nejdůležitějším faktorem při vzniku osteoporózy a zubního kazu. Bylo odhadnuto, že 55% Američanů starších 50 let má osteoporózu a z toho asi 80% tvoří ženy. Celosvětově 1 z 3 žen a 1 z 12 mužů ve věku nad 50 let může mít osteoporózu, což je každoročně odpovědné za miliony zlomenin. Potkanům s osteoporózou byl podáván borový přípravek po dobu 30 dnů, což mělo za následek, že jejich kvalita kosti byla nyní srovnatelná s kvalitou kontrolní skupiny zdravé. Přínosný účinek boraxu na kosti se zdá být způsoben 2 vzájemně propojenými účinky, vyšším obsahem boru v kostech, který je činí tvrdší, a normalizací pohlavních hormonů, které stimulují růst nové kostní hmoty. Nízké hladiny estrogenu po menopauze jsou hlavním důvodem, proč se tolika starším ženám rozvíjí osteoporóza. U mužů hladiny testosteronu klesají postupně, což se zdá být odrazem v jejich pozdějším nástupu osteoporózy. Výzkum ukázal, že suplementace boru u postmenopauzálních žen zdvojnásobuje hladinu nejaktivnější formy estrogenu, 17 beta-estradiolu v krvi, na úroveň zjištěnou u žen na estrogenní substituční terapii. Rovněž hladiny testosteronu v krvi se více než zdvojnásobily. Bor může vyvážit hladiny pohlavních hormonů, které jsou podobné účinkům macového prášku. Metka působí na hypofýzu nejen pro zvýšení, ale pro rovnováhu našich pohlavních hormonů. Zdá se, že stimuluje vlastní produkci progesteronu podle potřeby. Nedávná studie u mladších mužů, 29 až 50, ukázala, že hladina volného testosteronu, nejdůležitější forma, se zvýšila o 1/3 po denním doplnění asi 100 mg boraxu po dobu 1 týdne. To je zvláště zajímavé pro kulturisty. V rozporu s lékařskou preferencí chemického castrování mužů s rakovinou prostaty, výzkum s borem ukázal, že zvýšené hladiny testosteronu jsou prospěšné zmenšením nádorů prostaty a PSA, přičemž PSA je morka pro nádory a záněty prostaty. Také významně zlepšuje paměť a poznání u starších jedinců. Může to být částečně způsobeno zvýšenou hladinou pohlavních hormonů a částečně zlepšenými membránovými funkcemi mozkových buněk. Byl jsem požádán o doplňování boru u ženy s rakovinou prsu, citlivou na estrogen. Rakovina prsu je spojena s kalcifikací v prsu. Podle mého názoru je spíše důležité normalizovat metabolismus vápníku hořčíku a funkce buněčné membrány spíše, než být omezen možným chybným lékařským konceptem, obzvláště proto, že se domnívám, že rakovina může být obvykle kontrolována pomocí dlouhodobé antimikrobiální léčby. Proto bych v tomto případě použil bor, stejně jako meka, plísně a fluoridy. Jako takový vynikající fungicid není překvapující, že borax se úspěšně používá k léčbě kandidy. Existuje mnoho zajímavých informací a fóra o terapii nazvané borax léčba. U lidí s nízkou až střední hmotností používejte 1/8 čajové lžičky borax prášku a těžší hmotnosti 1/4 čajové lžičky na 1 litr vody. Voda se pije během dne, a to po dobu 4 nebo 5 dní v týdnu, pokud je to nutné. Mnoho přispěvatelů napsalo, že je to vyléčilo nebo jim to velmi pomohlo. Například tento příspěvek: mám také psoriázu, takže možná bolestivost v kloubech je psoriatická artritida, která se dostává dovnitř. Přemýšlel jsem, že po přečtení o boraxu na tomto fóru to vyzkouším.
bolestivost v kolenou mi zmizela. Také moje psoriáza vypadá mnohem lépe po 2 dnech 5/4 lžičky boraxu v 1 litru vody denně. Další o plísni, po umytí nohou jsem si pak vzal hrst boraxu a prosypal si ho po nohách, a to okamžitě přestalo svědět, byl ohromen. O několik týdnů později jsem se ho zeptal, tak co pliseň? A řekl, to se nevrátilo, tahle věc to úplně vyléčila. Jiné nadšené postavy byly o vaginální mykóze. Borax se zdá být účinnější než jiné prostředky. Obvykle jedna velká želatinová kapsle naplněná boraxem nebo kyselinou boritou byla vložena před spaním na několik nocí, nebo až 2 týdny. Alternativně může být prášek smíchán s chladným stuženým kokosovým olejem jako kulička nebo čípek. Nedávná vědecká studie potvrzuje toto pozitivní pozorování vaginální mykózy. Kyselina boritá v dávce plněné kapsle pracuje dokonce i v případech kandidy rezistentních na léky a proti všem testovaným patogenním bakteriím. Vzhledem k většímu zředění nemusí být sprcha dostatečně silná pro bakterie a kandidu rezistentní na léky, ale měla by fungovat i pro normální kandidu. Borax byl díky své zásaditosti účinnější než kyselina boritá. V normálních zdravých podmínkách kandida existuje jako neškodné oválné kvasinkové buňky. Při napadení se rozvíjejí řetězce prodloužených buněk nazývaných pseudohybhale a nakonec silně invazní dlouhé, úzké a trubkovité filamenty nazývané hyfy. Ty poškozují střevní stěnu a způsobují zánět a syndrom propustného střeva. Pseudohybhale a hyfy jsou viditelné v krvi jedinců s rakovinou a autoimunitními chorobami. Kandida může také vytvářet tvrdé vrstvy biofilmu. Tato stejná studie ukazuje, že kyselina boritá lomítko borax inhibuje tvorbu biofilmů a také zabraňuje transformaci neškodných kvasinkových buněk do invazivní hyfální formy. V jiných článcích jsem poukázal, že tento proces, běžně iniciovaný antibiotiky, je základní příčinou většiny našich moderních onemocnění, a točení borax a kyselinu boritou primárním lékem. Vědecký přehled v roce 2011 dospěl k závěru. Kyselina boritá je bezpečná, alternativní, ekonomická možnost pro ženy s rekurentními a chronickými příznaky vaginitidy, když konvenční léčba selže. Ale protože je to mnohem lepší než léky, proč ji nepoužívat jako první možnost, nebo použití ještě účinnějšího boraxu? Další studie z Turecka ukazuje ochranný účinek kyseliny borité na potravinách kontaminovaných mykotoxiny, zejména houbovými aflatoxiny. Mezi nimi aflatoxin B1, HFB1, způsobuje rozsáhlé poškození DNA a je nejsilnějším karcinogénem, který byl kdy testován, zejména na játra a plíce, což také způsobuje vrozené vady, imunitní toxicitu a dokonce smrt u hospodářských zvířat a lidí. Léčba kyselinou boritou byla ochranná a vedla ke zvýšené odolnosti DNA vůči oxidativnímu poškození vyvolanému aflatoxinem. První silné fungicidní působení kyseliny borité je samozřejmě důvodem, proč je tradičně používán jako konzervační prostředek. Dostali jsem četné, příznivé odpovědi od zrušení operace na náhradu kyčelního kloubu, až po odstranění mozkové mlhy a léčbě autoimunitních onemocnění. Jedna žena napsala v nedávném časopise Nexus, že léčí lupus a závažné onemocnění ledvin ve 4 měsících s poloviční lžičkou denního boraxového prášku. Borax, podobně jako stejně ohrožený Lugolův jódový roztok, může být také použit k odstranění nahromaděného flugoridu a těžkých kovů z těla. Flugorid způsobuje nejen zhoršování kostí, ale i epifýzy, také nefunkčnost štítné žlázy. Borax reaguje s fluoridovými ionty za vzniku fluoridů bóru, které se pak vylučují močí. V čínské studii byl borax použit k léčbě 31 pacientů s kosterní fluorózou. Množství bylo postupně zvyšováno z 300 na 1100 mg za den během 3měsíčního období, přičemž každý měsíc byla týden pauza. Léčba byla účinná s 50 až 80% zlepšením. Jeden přispěvatel fóra trpěl fibromyalgií a rosaceu, chronickou únavou po dobu více než 10 let, o kterých se domníval, že bylo způsobeno fluoridem. Použil 1/8 lžičky boraxu a 1/8 lžičky mořské soli v litru dechlorované vody a pil to 5 dní každý týden. Během 2 týdnů se mu vyčistil obličej, začervenal se, začaly normalizovat tělesnou teplotu, zvýšila se energetická hladina a neustále ztrácel nadváhu. Jediným vedlejším účinkem bylo počáteční zhoršení jejich příznaků rosacea. Dalším příspěvkem je, před 7 lety rakovina štítné žlázy, další rok nadledvinová únava, pak časná menopauza, následující rok prolaps dělohy následovaný hysterektomií,
fibromyalgie a neuropatie následujícího roku, v raném dětství byla fluorovaná voda spolu s fluoridovými tabletami. Nastalo totální postižení. Mohl jsem stěží chodit a nemohl jsem spát kvůli bolesti a každodenně jsem vyhořel z bolestí v zádech. Po přečtení o fluoridu jsem pochopil, odkud pocházejí všechny moje problémy. Začal jsem boraxový detox 1/8 čajové lžičky v litru vody a během 3 dnů mé příznaky byly téměř pryč. Metabolismus vápníku a hořčíku. Existuje antagonismus i spolupráce mezi vápníkem a hořčíkem. Asi polovina celkového hořčíku se nachází v kostech a druhá polovina v buňkách, tkáních a orgánech. Pouze 1% je v krvi a ledviny se snaží udržet tyto hladiny konstantní vylučováním více či méně močí. Naproti tomu 99% vápníku je v kostech a zbytek v tekutině mimo buňky. Svaly tuhnou, když se vápník pohybuje do buněk, a uvolní se, když se vápník opět odčerpá a magnézium se dostane dovnitř. Toto buněčné čerpadlo vyžaduje spoustu energie pro vyčerpání vápníku a pokud jsou buňky s nízkým obsahem energie, může se do buněk nahromadit vápník. Nízká celulární energie může být způsobena kandidou, vadným metabolismem cukru nebo tuku, nedostatky nebo akumulací metabolických odpadů a toxinů. To vede k částečnému uvolnění svalů z tuhostí, tendencím ke křečím a špatnému krevním a lymfatickému oběhu. Problém se zhoršuje, čím více vápníku se pohybuje z kostí do měkkých tkání. Nervové buňky mohou také nahromadit vápník, což vede k poškození nervového přenosu, který způsobuje kataraktu. Hormonální výkon se snižuje, protože se endokrinní žlázy stále kalcifikují a všechny ostatní buňky se stanou zdravotně poškozenými v jejich normálních funkcích. Kromě toho způsobuje intracelulární nedostatek hořčíku. Hořčík je potřebný k aktivování nespočetných enzymů a nedostatek vede k neefektivní a blokované výrobě energie. Dalším problémem je to, že nadbytek vápníku poškozuje buněčnou membránu a stěžuje, aby se živiny mohly pohybovat a aby se vyloučily. Když je intracelulární hladina vápníku příliš vysoká, buňka zemře. Zde vidíme důležitost boru jako regulátoru funkcí buněčné membrány, zejména pokud jde o pohyby vápníku a hořčíku. Při nedostatku boru se do buňky přivádí příliš mnoho vápníku, zatímco hořčík se nemůže pohybovat dovnitř, aby ho vytlačil. Jedná se o stav stařeckého věku a onemocnění z nedostatku boronu, které k tomu vedou. Zatímco v dobrém zdravotním stavu a zejména v mladších letech je poměr vápníku a hořčíku 2:1, normální a prospěšný a dodává se s dobrou stravou. S narůstajícím věkem, nedostatkem boru a výslednými chorobnými podmínkami potřebujeme postupně méně vápníku a více hořčíku. Aby byl bor plně účinný při reverzi kalcifikace tkáně, je zapotřebí dostatečné množství hořčíku. U starších jedinců doporučuje 400 až 600 mg hořčíku společně s denním doplňkem boraxu, rozloženým v průběhu dne. Nicméně perorální hořčík může být nutné upravit podle jeho laxativního účinku. Mám pochybnosti o tom, zda doplňky vápníku jsou potřebné a prospěšné, i v případě osteoporózy. Podle mého názoru mají tito jedinci dostatek vápníku uloženého v měkkých tkáních, kde nepatří, a doplnění boru a hořčíku se očekává, že tento nezdravý vápník do kostí znovu uloží. Co a kolik se používá? Neexistuje, ani není k potřeba žádný potravinářský borax. Všechen borax je stejný a přirozený a obvykle se těží v Kalifornii nebo v Turecku. Může být balen třeba v jiné zemi. Označení obvykle uvádí, že je 99% čistoty, nebo 990 gramů na g boraxu, které je bezpečně použitelné a je standardem pro borax zemědělské kvality. Je povoleno až 1% zbytků těžby a rafinace. Boritá kyselina, pokud je k dispozici, může být použita přibližně ve výši dávky boraxu. Použijte jako základní minerál. Nejprve rozpusťte lehce zaoblenou čajovou lžičku boraxu v 1 litru kvalitní vody. Vezměte 1 denní dávku smíchanou s nápojem nebo jídlem. Pokud se cítíte dobře, vezměte 2. dávku s dalším jídlem. Pokud se neobjeví žádný specifický zdravotní problém, nebo pokud se jedná o prevenci, můžete pokračovat neomezeně 1 nebo 2 dávkami denně. Vždy začněte s nižší dávkou a postupně zvyšujte na určené nebo účinné maximum. Vezměte účinné množství tak dlouho, jak potřebujete 4 nebo 5 dní v týdnu, přerušte 1 týden každý měsíc nebo pravidelně střídejte mezi boraxem a jiným fungicidem. Omezení v EU. V Evropě jsou borax a kyselina boritá klasifikovány jako reprodukční jedy a oficiálně od prosince 2010 již nejsou v EU k dispozici.
V Německu lze objednat malou částku, 20 až 50 gramů, prostřednictvím lékárny pod názvem jedovatého jedu, budete zaregistrováni. Také jako vůdce farmaceutického průmyslu v Evropě je Německo velmi přísné v boji s boraxem pro nekomerční použití, zatímco některé jiné země EU úplně ignorují zákaz boraxu. Pro zlepšení účinnosti doporučuji 3 nebo více rozložených tablet boru denně, po delší dobu v kombinaci s dostatečným množstvím hořčíku a vhodným antimikrobiálním programem. Možné vedlejší efekty. Zatímco vedlejší účinky léčivých přípravků bývají negativní a často nebezpečné, s přírodní medicínou, jako je boraxová terapie, jsou to obvykle pouze léčivné reakce s příznivými dlouhodobými účinky. Kdykoliv zažijete nepříjemný účinek, snižte nebo dočasně zastavte příjem boraxu, dokud problém nezmizí. Potom se postupně začne opět zvyšovat. Užitečnými dodatečnými opatřeními je výrazně zvýšený příjem tekutin, používání více organických kyselin, jako je citronová šťáva nebo ocet, a zlepšení průtoku lymfy jako u odrazových, pěších nebo obrácených poloh. Problémy s toxicitou. Státní zdravotní agentury se obávají toxicity boru. Možná vás také zajímá, pokud si přečtete následující údaje týkající se chloridu sodného nebo stolní soli, akutní orální toxicita, LD50, dávka, při které zemře polovina testovaných zvířat, 3000 mg na 1 k otevřít hranatou závorku krysa uzavřít hranatou závorku. Chronické účinky na člověka, mutagenní prosavčí somatické buňky. Méně nebezpečné v případě kontaktu s pokožkou, požití nebo vdechování. Nejnižší publikovaná smrtelná perorální dávka u člověka, 1000 mg na 1 k. Příčiny nepříznivých reprodukčních účinků u člověka, fetotoxicita, potrat, intraplacentálním způsobem může kuchyňská sůl zvýšit riziko vzniku toxemie těhotenství u vnímavých žen. Může mít nepříznivé účinky na reprodukci a vrozené vady u zvířat, zejména potkanů a myší, fetotoxicita, potraty, muskuloskeletální abnormality a účinky na matku, na vaječnících, vejcovodech. Může mít vliv na genetický materiál, mutagenní. Při požití velkých množství může dojít k podráždění žaludku s nevolností a zvracením. Může ovlivnit chování, svalová spasnost, lomítko, kontrakce, ospalost, smyslových orgánů, metabolismus a kardiovaskulární systém. Pokračující expozice může způsobit dehydrataci, přetížení vnitřních orgánů a komat. Nyní porovnejte toxicitu chloridu sodného s bezpečnostním listem pro borax, nízká akutní orální toxicita. LD50 u potkanů. 4500 až 6000 mg na 1 k tělesné hmotnosti. Reprodukční lomítko vývojová toxicita, studie krmení zvířat u potkanů, myší a psů ve vysokých dávkách prokázaly účinky na plodnost a varlata. Studie s kyselinou boritou u potkanů, myší a králíků ve vysokých dávkách ukazují vývojové účinky na plod, včetně fatálních úbytků hmotnosti a menších skeletálních změn. Podávané dávky byly mnohonásobně vyšší než dávky, kterým lidé byli normálně vystaveni. Žádné důkazy karcinogenity u myší. Žádná mutagenní aktivita nebyla pozorována v souboru testů krátkodobé mutagenity. Lidské epidemiologické studie nezaznamenaly žádné zvýšení plicních onemocnění u pracovních populací s chronickou expozicí boritanového prachu a žádný účinek na plodnost. Zde vidíte, že stolní sůl je o 50 až 100% toxičtější než borax, mění genetický materiál a je mutagenní, zatímco borax je v tomto ohledu neškodný. Kojenci jsou nejvíce ohroženi vysokým požitím boraxu. Bylo odhadnuto, že 5 až 10 gramů může způsobit těžké zvracení, průjem, šok a dokonce i smrt, ale také uvádí, že letální dávky nejsou v literatuře dobře zdokumentovány. Následující údaje o toxicitě pocházejí z dokumentů Agentury pro ochranu životního prostředí USA a Centra pro kontrolu nemocí. Přehled 784 náhodných lidských otrav při 10 až 88 gramů kyseliny borité nezaznamenal žádné úmrtí, přičemž 88% případů bylo asymptomatických, což znamená, že nic nezjistili. U některých dětí a dospělých, kteří byli vystaveni více než 84 mg boru na 1 k, se příležitostně pozorovaly gastrointestinální, kardiovaskulární, jaterní, renální a nervového systému projevy, dermatitina, erytem a smrt, což odpovídá více než 40 gramů borax na 60 kg tělesné váhy. Studie na zvířatech identifikovaly reprodukční toxicitu jako nejcitlivější účinek požití boru.
Expozice krys, myší a psů po několik týdnů ukázala určité poškození varlat a spermií v dávkách vyšších než 26 mg boru na 1 k, což odpovídá 15 gramů boraxu za den, u tělesné hmotnosti 60 kg. Studie potkanů trvající 3 generace však neprokázala žádnou reprodukční toxicitu nebo účinek na rodiče nebo potomstvo u 30 mg boru na k za den. Tato dávka odpovídá 17 gramů boraxu pro 60 kg váhy. Lidské studie o možném spojení mezi narušenou fertilitou a vysokou úrovní boru ve vodě, půdě a prachu v tureckém obyvatelstvu a těžebním a zpracovatelském průmyslu boru nenalezly žádné souvislosti. Jedna studie dokonce zaznamenala zvýšenou míru plodnosti u pracovníků produkujících borax ve srovnání s americkým národním průměrem. To vše je důležité, protože možná reprodukční toxicita je oficiálním důvodem pro současný útok na borax. Výše uvedený materiál z chloridu sodného uvádí, zatímco v některých reprodukčních studiích byl použit jako negativní kontrola chlorid sodný, bylo také použito jako příklad, že téměř každá chemikálie může způsobit vrozené vady u pokusných zvířat, pokud jsou studovány za správných podmínek. Mějte to na paměti, když si přečtete následující. Útok na borax. Artritida v různých formách a její blízká relativní osteoporóza postihuje přibližně 30% populace ve vyspělých zemích. Osteoporóza je zodpovědná za dlouhodobější nemocniční péči než si jakákoliv jiná nemoc. To je způsobeno velmi vysokým výskytem zlomenin a zejména dlouhotrvajícími zlomeninami kyčle. Jedná se o hlavní zdroj příjmů pro zdravotnický a farmaceutický systém. Pokud by se borehořčíková lázeň pro tyto nemoci stala všeobecně známou, tento životně důležitý příjmový proud by vyschl a systém by se zhroutil. Vzhledem k tomu, že se jedná o největší a nejziskovější odvětví na světě, nemůže se to stát. Když doktor Newnham objevil lék na boru a artritidu, nebyl pro farmaceutický systém velkým problémem, protože zprávy se pomalu pohybovaly a byly snadno potlačeny. To dnes již neplatí, kvůli internetové komunikaci. Většina prostředků na výzkum pochází z farmaceutického průmyslu a nic nenasvědčuje tomu, že by někomu šlo o poznatky doktor Newnhama a další pozitivní studie o osteoporóze. Dvě významné publikace týkající se boraxu, které byly zmíněny výše, o klinických studiích v Royal Melbourne Hospital a léčbě fluorózní kůry v Číně, již nejsou uvedeny, tam kde byly původně. Mám podezření, že byly úmyslně odstraněny, aby se zabránilo tomu, aby byly citováni v jiném výzkumu. Navíc rostoucí úsilí směřuje k veřejné démonizaci boraxu jako údajný reprodukční jed a toxicitou pro děti. Jako příklad nedávno jsem četl článek, vedoucím vědcem, údajně, zelené, pracovní skupiny pro životní prostředí. V tomto ohlédnutí bylo vnímáno nebezpečí boraxu tak přehnaně, že většina komentářů ve skutečnosti říkala, děkuji za otevření očí. Nevěděl jsem, jak jedovatý a nebezpečný borax je, určitě už ho nepoužiji v mých prádelnách nebo při čištění mého dvojité WC a kuchně. To je zjevně záměrná kampaň, díky níž jsou lidé vděční za to, že zakazují prodej. Pro účely praní a čištění borax nahrazuje produkty, které byly dříve prodávány jako borax. I EU tuto kampaň vedla. V červnu 2010 byly borax a kyselina boritá reklasifikovány jako reprotoxická kategorie 2, což naznačuje, že mohou být ve vysokých dávkách škodlivé pro reprodukční funkce lidí, a na obalu produktu musí být zobrazen symbol lebky a skřížené kosti. Od prosince 2010 tyto produkty již nebyly k dispozici pro veřejný prodej v rámci EU. Zatímco tato klasifikace se nyní vztahuje na celou Evropu, země, které nejsou členy EU, mají stále ještě určitý prostor v oblasti veřejného prodeje. Tato iniciativa je součástí globálně harmonizovaného systému klasifikace a označování chemických látek, GHS, která má být provedena co nejdříve. Austrálie je velmi pokročilá při přípravě předpisů pro zavedení GHS pro průmyslové chemické látky, přičemž se očekávají nové předpisy v roce 2012. Evropská agentura pro chemické látky uvedla důvod pro jejich reklasifikaci borových produktů. Dostupné údaje nenaznačují velké rozdíly mezi laboratorními zvířaty a člověkem, proto je třeba předpokládat, že u zvířat se mohou projevit účinky, protože epidemiologické studie u lidí nejsou dostatečné k prokázání nepřítomnosti nežádoucích účinků anorganických boritanů na fertilitu. 17,5 mg boru na g za den bylo odvozeno jako pro plodnost mužů a žen. U potkanů
se snížila plodová hmotnost při 13,7 mg boru na g za den a byla odvozena bezpečná mezní hodnota 9,6 mg na g za den. To, co skutečně říkají, je toto, i když nemáme žádné údaje, studie na zvířatech naznačují, že pro dospělé reprodukční funkce je denní příjem asi 2 čajových lžiček boraxu bezpečné. Ale abychom si byli naprosto jisti, že si nikdo neublíží, úplně to zakážeme. Důležité je, že toto rozhodnutí se netýká boraxu v potravinách nebo doplněcích, kde je již zakázáno, ale pouze pro běžné použití jako v prádelnách nebo čistících přípravcích, nebo jako insekticid. Vzhledem k tomu, že borax není snadno inhalován nebo absorbován přes neporušenou kůži, je obtížné vidět, jak se do konvenčního těla dostalo i několik miligramů denně. Pokud by se stejná norma vztahovala na jiné chemikálie, nezbylo by nic. Klíčová studie v tomto hodnocení byla zveřejněna v roce 1972. Proč je to nyní vykopáno? Aby bylo možné ospravedlnit zákaz boraxu. To nemá žádný vědecký význam, zvláště pokud si vezmete, že hlavní chemikálie nové nahrazení boraxu, peroxouhličitan sodný, je asi 3krát toxičtější než borax. Akutní perorální hodnoty jsou 3krát vyšší. Dokonce i běžně používaný hydrogenuhličitan sodný je téměř 2krát toxičtější než borax. Obě tyto chemikálie nebyly testovány na dlouhodobou reprodukční toxicitu při vysokých dávkách, které způsobily problémy s plodností u potkanů a myší. Totéž platí pro prášky na praní, bylo konstatováno, že při použití schváleným způsobem není očekávána žádná toxicita nebo že nebyly provedeny reprodukční testy. Složky v těchto produktech jsou toxičtější než borax, proč je možné je používat schváleným způsobem, ale borax ne. A co opravdu toxické předměty, jako jsou žíraviny nebo třeba kyselina chlorovodíková? Proč zůstávají k dispozici veřejnosti, když je zakázána jedna z nejbezpečnějších domácích chemikálií, i když je naprosto nemožné způsobit si jakoukoliv reprodukční škodu se schváleným použitím? Bez ohledu na to, že nedošlo k žádné vědecké důvěryhodnosti, bylo stanoveno, že borax a kyselina boritá budou celosvětově odstraněny z veřejného prodeje krátce nebo bez upozornění. Dokonce i nízké a méně účinné borové tablety jsou nyní přísně kontrolovány farmaceutickým průmyslem a mohou být kdykoliv omezeny předpisem Codex Alimentarius. Tímto způsobem léčebně farmaceutický systém bezpečně omezil jakékoliv potenciální nebezpečí pro své zisky. Poznámka: tento článek se netýká léčení artritidy. Bor je nezbytný pro zdravé kosti a klouby a doplňky mohou pomoci s artritidou, ale chronické stavy jsou často spojené s dalšími nedostatky, alergiemi, mikrobiálními infekcemi a zánětem. Všechny tyto faktory mohou být potřeba vyřešit. Tak to byl příběh, od někud z ciziny. Teď vám řeknu své vlastní zkušenosti. Musím předem upozornit, že takto borax způsobí konkrétně na mě. Na kohokoliv jiného může mít odlišné účinky. Každopádně byl by ode mě zločin, kdybych tyhle zkušenosti nezveřejnil. Koupil jsem si kilogram tetraboritanu sodného dekahydrátu, neboli boraxu. Na videu vidíte tu děsivou chemickou láhev s mnoha varováními. Jestliže nejsou tato varování i na kuchyňské soli, tak je mohu s naprostým klidem ignorovat. Vy to ale nedělejte. Vy, co nemáte v hlavě funkční mozek, vy s mozkem i přesto buďte opatrní. Nalil jsem si normálně 1 litr kohoutkové vody. Do něj jsem vsypal vrchovatou lžičku boraxu. Nechal jsem to rozpustit. A z výsledného roztoku jsem odebral zprvu půl lžíce a promíchal ve sklenice vody, a z toho jsem se napil. A okamžitě jsem to v sobě cítil. Podotýkám velmi pozitivně. Především se mi okamžitě změnila barva kůže, z bledé na zdravou. A hned na to jsem si všimnul, že boláky v ksichtě, na které doposud pořádně nezabíralo ani MMS. Tak jako by ustál ten zánětlivý proces. Přestaly být červené a bolet. Ovšem to je teprve začátek. Dále jsem dopil sklenku. Následovalo extrémní pocení, jaké jsem ještě nezažil. Přitom jsem pociťoval celkovou úlevu organismu. Proto se jednoznačně přidávám k názoru toho doktora a ostře stavím proti veškeré démonizaci této naprosto fenomenální látky. Nedovedu to popsat, prostě proto nejsou slova, z napjaté vyčerpanosti a unavenosti, dále celkového diskomfortu. Po užití boraxu mi to připadalo, jako bych prostě dodal tělu, co mu snad od narození chybělo. Další den jsem probudil a naprosto nezpochybnitelně jsem pociťoval více energie, menší únavu a hlavně stále trvající čistotu mysli, tím myslím schopnost hbitě a funkčně přemýšlet. Což byl v poslední době čím dál větší problém.
Další dny jsem pocitoval něco hodně zvláštního, co jsem do té doby vůbec neznal. Připadalo mi to, že tohle není ani tak léčba, jako spíše oprava. Jsem tím účinkem unešen dodnes. Ale těch dle náznaků úspěchů už byla taková spousta, že jsem raději hned ukončil užívání. A nechal vychladnout hlavu. Po měsíci, tedy v této době, jsem opět užil tentokrát už celou lžíci 3x denně. A účinek, stejný, jen bez těch prvotních efektů pocení a detoxikace. Ale opět mám co dělat, abych zachoval klid a byl schopen vytvořit tady toto dílo. Mám radost z té myšlenkové volnosti. No ale k věci. Dalším zjištěním z minula bylo. Měl jsem pocit, že to působilo i na zuby. Poslední dny jsem docházel k přesvědčení, že mě to normálně zpevnilo a jak si vytvrdilo zuby. Několik stoliček mám trosky, a tak musím při jídle dávat pozor, abych ani o ty zbytky zubů nepřišel. Ovšem po tom boraxu jsem se směle pustil do chroupání tvrdých ořechů a pokrmů. Tedy do něčeho, do té doby naprosto nepředstavitelného. A výsledek? Vážně nic. Zuby držely, tvrdé jak kameny. Takže pochopitelně, že těch úspěchů bylo na mě až moc. Mno vážení, konstatuji, že jsem ty úspěchy zopakoval a potvrdil. Vážně to má velice pozitivní vliv na zuby. Jsem přesvědčen, naprosto skálalo pevně a nevyvratitelně o tom, že zubní kazy jsou způsobené právě deficitem tohoto prvku. Jelikož včera jsem omylem zjistil a pochopil zásadní věc. To je právě odpověď na mé dlouholeté nejasnosti okolo toho, co vlastně stojí za vznikem kazu. Proč se zuby kazí? Zásadně odmítám zjednodušování zubařskou komunitou, že jde jen o čištění. To se jen někomu nechtělo přemýšlet. A to v lepším případě nechtělo. Z mého detailního pozorování svých vlastních zubů jsem zkrátka a jasně viděl, že stav zubů se pozoruhodně mění, mnohdy i během dne. V mém případě jsem cítil v zubech, že jim prostě něco chybí. Zuby byly náchylnější ke všem možným problémům. Mám otevřeně prasklý zub až ke břeji. No a právě ten zub byl citlivý na chlad. Právě že se ta citlivost měnila. Někdy více, jindy méně. Já nevěděl proč. Lze říci, že míra citlivosti byla ukazatelem pro stav celé ústní dutiny. Zkrátka čím více citlivější, tím hůř na tom byla celá moje huba. Bakteriemi to nebylo, neboť ty jsou všechny mrtvé v okruhu 1 kilometru ode mě, z používání té hromady chemikálií a desinfekcí. To už se i makrosvětě bakterií, virů a jiné havětě rozkřiklo, že tady k místu mého bydliště se není radno byť jen přiblížit. No a na závěr shrnu svůj názor a postoj snad do stručných pár vět. Případů jako byl popsán v příběhu, kde prakticky ta oficiální medicína, které celý svět slepě věří, se naprosto neomluvitelně už po desetiletí podílí na něčem těžko představitelném. Z čeho se mě osobně zvedá kufr. Tohle není první ani jediný případ, kdy byl objevitel hoden celosvětového uznání a pozornosti, naprosto zničen a se svými objevy zadopán do země. Děje se to dodnes. Mluvím o těchto lidech a všech nim podobných. Mají můj obdiv i úctu. V čem to vlastně žijem? V jednom velkém, nechutném podvodu, zlém snu, ze kterého se nikdo nechce probrat, i když budík už dávno zvoní, ale my, jak malé děcka, kterým se nechce ráno vstávat, děláme, že spíme. To se ale už přesouváme do úplně jiné tématické vrstvy. Celá situace, která celosvětově panuje, je naprosto zvrácená a zhoubná. Platíme za to zase jen my, obyčejní lidé. Papaláši mají dostatek veškerých živin, tím se buďte jisti. Papaláši na rozdíl od nás, místo poctivé práce kradou naše poctivě vydřené peníze, psychologickým způsobem, který není přehnané nazvat novodobým pokročilým vymýváním mozku. Za tento názor mě nemůže nikdo nic říct, mám jej podložený fakty, i hmotnými důkazy. Pokud vymyslíte nezávislou možnost soudů, s radostí před něj předstoupím se vším, co mám. A umřu na místě, pokud bych se tak moc mýlil.